Tomáši, v oslabení gol, jak to tam vypadalo před tou brankou, protože to vypadalo dost, že jste to spíš nahazoval jenom tak naštěstí. No, on mi vypíchl puk, skončil za bránou, říkám, co s ním, nebudu nic vymýšlet, hodil jsem ho tam spoza brány, šťastně se to odrazilo mu odzad. Jsem za to rád, gol po dlouhé době, pomohlo nám to a jsem za to rád. Vítězství v derby po včerejší porážce, byl nějaký hurikán v kabině? Ne, nebyl, jako těch zápasů bylo tenhle týden hodně. Hodili jsme ho za hlavu, jak říkal Michal Vachovec, dobrý tým, 3 zápasy po sobě neprohraje, tak jsme dneska vyhráli, jsme rádi za 3 body. Teď týdenní pauza, bude čas na regeneraci, budete mít nějaké volno? No, dostaneme 2 dny volno. Jo, tak 3 vlastně, dneska, zítra, pozítří a potom se do toho zase pustíme naplno. Ještě se vrátím k tomu utkání, ten konec byl trošku hektický, byly tam nějaké šarvátky, jak jste to viděl? Viděl jsem to tak, že Honza Mlčák výborně šel bránit Vachyho, dostal za to helmu za nejlepšího hráče. Když se to vyhlo dneska naštěstí, tak jsem za to rád. Děkuju. Jo, taky díky.